Malešická spalovna, která zpracovává tuhý komunální odpad díky zařízením na energetické využití odpadu, takzvaným zevokotlům, jen v loňském roce zpracovala 295 tisíc tun tuhého komunálního odpadu. Zevokotle jsou však už po více než 20 letech nepřetržitého provozu na hranici své technické životnosti, a proto se společnost Pražské služby, která provozuje Malešickou spalovnu, rozhodla pro jejich výměnu. Ty kotle původní byly uvedeny do provozu v roce 1997-1998. A z hlediska konceptu ty kotle odpovídají jaké době? No, tak jsou to ty 80. 90. leta. Oni jsou velmi spolehlivé. To není tak, jako že by, řekněme, ta technologie byla nespolehlivá. Samozřejmě tím, že je to starý, tak prostě dochází jako k určitým výpadkům. Čili ta disponibilita klesá, tak jsou v provozu od roku 1997, čili v podstatě běží nějakých 21 let do konce rekonstrukce, protože to samozřejmě přes 4 roky budou mít naběháno 25 let, ale oni jsou fyzicky vlastně jakoby teď konc 25 let staré, protože rok výroby těch kotlů je 91-92. Pro pražské služby je generální obnova kotlů ZEVO zásadním strategickým projektem. Jeho realizace je přitom naplánována na 4,5 roku. Budeme celkově rekonstruovat 4 linky, každá linka nám zabere jeden rok, čili někde v roce 2021 na konci bychom měli pravděpodobně s tou rekonstrukcí být hotovi. Tenhle ten kotel, nebo tenhle ten rošt má 6 zón, ten nový kotel má 10 na sobě nezávisle regulovatelných zón. To znamená, to je samozřejmě mnohem lepší efektivita toho spalování. Na každou polovinu roštu lze zdávkovat ten odpad nezávisle na sobě, což samozřejmě je jako velký přínos k tomu, aby ten odpad byl mnohem lépe jako vypálen, zpracován, což zase přispívá k tomu, že ta škvára má potom na konci lepší vlastnosti. Energetické využití tuhého komunálního odpadu má významný vliv nejen na úsporu neobnovitelných zdrojů a surovin, ale také na ochranu životního prostředí. Jen pro příklad, 210 tisíc tun tuhého komunálního odpadu odpovídá spálení 130 tisíc tun hnědého uhlí anebo 80 tisíc tun černého uhlí. Nové zevokotle pak budou mít i mnohem vyšší účinnost a jejich emise nebudou dosahovat ani 10% povolených emisních limitů. Milan Řepka, Televize Praha.